Tady maloval lepší věci. Tak tohle to je Alenka, pánové. Ta mě dostala, když mě bylo 16. Důstojnická panička, takže se sem vlastně náramně hodí. Tady jsem vám ji udělal ještě jednou. Ze zadu. Vidíte ten královský zadek? Císařskou věc. Strašně ráda na něj dostávala bytí. A já vůl pořád nemohl pochopit, proč. Proč? No, tuhle tu mám z paměti. Ta stála vždycky nahatá uprostřed času. A za dveřma čekala matinka a šup z domu. Jo, no tohle to byla děvka. Páni. Vidíte tu tečku? Nebo cigarety. Totiž tahle ta dáma, pánové, ta měla sexus jak tahací harmoniku. Tam bychom se vešli všichni s manželkama, s dětma, s prarodičema. Co to má znamenat? Zde je alegoricky znázorněn význam naší armády pro osvobození republiky. Zde armáda, po jejím boku dělnická třída, zde symbol svobody, rovnost, volnost a tam buržoazie, která odchází ze scény dějin.